kurva, to jsou průsery. To je to, proč jsem už nechtěl jet. To jsou ho. Už nechtěl jet. Kvůli tomuhle? A co s tím je? Tak, teď ještě musím nalíst, kolik tady mám. Máte jeden, dva, tři. A co s tím teda je, že to nejede? Tak chybí kousek místu tady. A? U toho spůlení. Je takhle dopadný. A spravíte to do odpoledne? Ne. Ne? A asi ani ne do zítra. Tak do příštího roku tohle zvládnete? Ne. Taky ne? Už to nepojedu. Vystavím si to doma a budu vzpomínat, co jsem si všechno užil. A užil jste si to? Užil. Užil. Užili jsme si to, vy NSAčku. A to ještě nebezpečí, že nějaký matky mohli spadnout přitom do toho. Dovnitř? A řekněte mi něco o té motorce, jestli můžete, pro Králové Dvorsko. Co je za motorku? Co mám říct? Co je to za motorku, mi řekněte? NSU, to je NSU. A z jakého roku? Německý stroj 36. 36. Ne, 37. 37. A jak dlouho ho máte? Já ho mám teda od 660. Tak jedna už jenom chybí, víš? Jeden, dva. Ale těch vítězství má hodně. Jo? A kdo na ní jezdil před vámi? Nikdo. Nikdo, jenom vaše. Nebo se to neví. Nebo se to neví. Poslední verba. Jedna chybí, no. Thank you.